Dovolte nám zahájit tiskovou konferenci po čtvrtfinálové sérii. Za hostující tým hlavní trenér pan Jakub Petr, za domácí tým hlavní trenér pan Kamil Pokorný. Pane Petře, dobrý večer, poprosím zhodnotit průběh. Dobrý večer, tak já určitě k tomu dnešnímu zápasu, pak asi celkově k té sérii. Ten duel z tomu úvodu měl podobný průběh jako ty první dvě utkání v Ostravě. My jsme se tam dostali do šancí, dostali jsme se do jednobrankového vedení, podobně jako v těch úvodních dvou duelech jsme nebyli schopni přidat druhou branku, která by možná něco mohla změnit. A na poměry dneska hodně vyloučený a to byl ten okamžik, kdy Kometa se sklidnila, dostala se ke své hře. V těch přesilovkách jsme sice ten nápor ubránili, hrali jsme ty oslabení lépe než v úvodu té série, ale takovou spoustu vyloučení. Už je ten klíč k tomu úspěchu v tom dnešním utkání pro Kometu, bylo si myslím v tom, že my jsme hodně času strávili na trestné lavici. Celkově k tomu přidám, že určitě uznáváme sílu Komety a jednoznačně poslopil lepší tým, o čem hovoří celkový výsledek té série, a bylo tam vidět, není to jenom o té ofenzivní síle, protože já, když to zhodnotím z našeho pohledu, tak my jsme se hodně, teda vůbec jsme se neprosazovali, co se týká ofenzivy, málo střelných branek v situacích 5-5, to je takové to trošku zklamání v porovnání s tím, co jsme předváděli v základní části, ale samozřejmě, jak se říká, vždycky play-off je jiná soutěž a Kometa nám jasně ukázala tu zkušenost, ať už to jsou zkušení hráči, ať je to styl hry na obou stranách hřiště, a je vidět, že z té loňské série, z toho loňského tažení si ty zkušenosti přivedla. Pro nás je to samozřejmě taková ta první zkušenost z play-off, nejenom pro nás trenéry, ale určitě i pro hodně kluků v našem týmu, a znova sportovně uznávám kvalitu Komety, gratulím k postupu a přeju hodně štěstí v dalších sériích. Děkujeme. Kamile, poprosím o to tež, nejprve hodnocení utkání. Tak děkujeme za gratulaci k dnešnímu zápasu. První třetina, ne že by soupeř byl jasně lepší, ale na našich klukách bylo vidět, že ta tíha v okamžiku trošku dolehla. Neměli jsme takovou lehkost a takový pohyb. Pak se k tomu přidal ještě ten první gól. Ale od druhé třetiny si myslím, že už jsme to byli my, a ve druhé třetině jsme měli obrovskou převahu, samozřejmě znásobenou i těma přesilovkama, kdy jsme si ty fauly tím tlakem a tím pohybem vynutili a dali jsme hrozně důležitý gol na 1-1. Ve třetí třetině si myslím, že jsme pokračovali, že už jsme nastartovali ty motory a dovedli jsme zápas do zaslouženého vítězství. Na kluky jsme hrdí, jakým způsobem tu sérii zvládli. Fantastický diváci, týmovost, obrovská týmovost, a jsme hrozně rádi, že teď máme klid na přípravu, klid na regeneraci a budeme sledovat potenciální soupeře. Děkuji, vaše dotazy. Pan Folk, právo. Pane Petře, je to pro vás o to větší zklamání, ne třeba ani tak toho vyřazení, ale že se vám nepovedlo ani jeden zápas vyhrát? No tak já jsem tady nějakou analýzu hlubější, je určitě dostatek času. Já myslím, že i v té krátkosti jsem ty skrz ty všechny tiskovky, ty hlavní problémy jsem zhrnul, proč jsme nám ani ten jeden zápas nepodařilo vyhrát, ale asi klíč nějakému potenciálnímu úspěchu určitě ležel v zápasech v Ostravě, speciálně to první utkání, ale jak jsem to tady zmiňoval před chvíli, ten soupeř z nás té sérii přehrál a zaslouženě postupuje. Děkuji. Další dotazy? Pokud nejsou, děkuji vám, děkuji oběma trenérům a budeme se těšit.